Káva nás nakopne každé ráno díky kofeinu. Normálně ho nevidíme, ale díky sublimaci si můžeme krystalky kofeinu prohlédnout na vlastní oči. Sublimace je změna skupenství, při které látka, v našem případě kofein, přechází z pevné formy do plynné. Pro sublimaci kofeinu jsem si sestavila speciální aparaturu. Dole mám plotínku pro zahřívání a nahoře misku s ledem pro ochlazování. Kofein zahřejeme na 170 stupňů Celsia. Kofein se mění v plyn a jde nahoru v mlhavých bílých párách. Tam narazí na led, ochladí se a změní se v bílé krystalky, které zase klesnou dolů na povrch mleté kávy. Kofein vyhledáváme, když potřebujeme zvýšit mozkovou aktivitu a stimulovat oběhový systém. Tušíte ale, kolik šálků espressa by vás zabilo? Téměř 130. To je 10 gramů kofeinu.